Já se taky omlouvám za zdržení. Tak, jak říkal Karel, já jsem Lukáš Kovec, krátce se představím. Je mi 20 let, relativně nedávno jsem vystudoval střední školu, na vysokou školu jsem nenastoupil, proto budu mít to školství. Můj učitel na střední škole, asi nejlepší učitel filozofie občanské nauky a pro mě, kterého jsem znal, tak říkal, že aby člověk filozofoval nebo přemýšlel nad něčím, tak se musí cítit ublížený a musí se mu to nelíbit. Takže já jsem se cítil ublížený, protože mi se škola nelíbila, takže jsem vlastně splňoval všechny základní požadavky pro to, abych začal nad tím školstvím vlastně přemýšlet. Já jsem byl hrozný student. Škola mi vůbec nešla, byl jsem hrozně línej a nemám vůbec žádnou sebedisciplínu. Takže základní předpoklady pro to, abych říkal, jak je to všechno špatně, jsem vlastně krásně splňoval. Tak, když řeknu školství, nebo ještě než začnu, jsme na besedě, spousta z vás je chytřejších než já, aspoň já si to myslím. Takže budeme, já bych byl rád, kdybychom mluvili všichni. Já taky nevím všechno, spoustu faktů si nepamatuju si čísla, takže budu rád, když se budete zapojovat a když se vám něco nebude líbit, tak to řekněte. Pro začátek, když řeknu školství, co vás napadne? Když řeknu třeba základní škola, co si pamatujete? Mlátili nás ohradníkem. Mlátili ohradníkem? Jo. Na výtvarný výchově. Na výtvarný? To je dobrý. Teda jako, není to dobrý, ale to je zajímavý. Něco dalšího? Přezůvky. Přezůvky? Školní obědy. Školní obědy. Líbily se, nelíbily se? Co to je za otázka? Já jsem na ně chodil 2 měsíce v životě. Někdy v 6. třídě. Já jsem původně bydlel asi 2 minuty pěšky od školy, takže jsem vždycky jako přišel, odešel, měl jsem to všechno krásný, pak jsem se odstěhoval, jel jsem do školy 10 minut tramvají, tak přišel nápad, že mě přihlásí na obědy. A dopadlo to tak, že jsem chodil 2 měsíce, 2 měsíce se to jako platilo, na ten oběd jsem šel asi 3krát. A moc mi to nechutnalo. A to je asi zjevné. Tak, když jdu střední škola, napadne někoho něco? Bavila vás? Mě nebavilo třeba. Stále přezůvky. Balast. Co tím balastem je myšlení? Nepomíte si, kdo to řekl, na to krásná definice o tom středního školství, ohromně množství naprosto zbytečných věcí, které jsou údajně jako potřebné. Já jsem střední školu, jako já jsem odmaturoval tak jako docela zázrakem, protože to původně ani nevypadalo, že se dostanu do čtvrťáku. Protože úplně z jednoduchého důvodu, všechno, co bylo, jako, že co jsem věděl, že je do školy, tak já jsem to ignoroval, protože mě to nebavilo a jako, proč bych si to učil, když mě to nebavilo. A četl jsem si, co mě zajímá. Jo, takže jsem si četl třeba knížky o Ludwiga Misese, protože jsem jako školní ekonomie, mě nebavila nějaký daně. Proč? Ale jako bylo dobré, že si jako uměl jsem si, nebo ještě trošku si spočítat daň z příjmu a příjem v mzdy a takové věci, že trošku pamatuju. Ale mě třeba nebavilo vlastně účetnictví. Teď už vím, že je důležitý, ale vůbec mě nebavilo. Já jsem chodil na ekonomický liceum. To jste viděl účetnictví na duše, ještě. No, to je, mimochodem, to byla moje spolužečka na té první střední. Ty první 3 roky. Tak, já na výšku teda jako nechodím, ale mám tam spoustu známých, takže ty z vás, kteří chodí na výšku, když jenom vysoká škola, co se vám tam líbí? Jeden předmět zasadí. Můžu se zeptat, který? Vlastně politický ideologie. A ty učí? S Jochem. Jo, to může být jenom. Někdo další? Něco o vysoké škole? Chodí někdo z vás na soukromou školu? Na soukromou výšku? Jo. A? Jo. Úplně no. Chodím tam jen za 14 dní. Dál tobě. Takže tam chodím rád. To poprvé se mi nesplnilo. Chodím rád. Chodí někdo z vás do jazykovky? Nebo chodí někdo z vás do jazykovky? Já jsem chodil do jazykovky. A bylo to lepší? Nebo horší než na škole? Na státní škole? Rozhodně lepší. V čem to bylo lepší? Ten přístup a ta intenzivní příprava a hlavně zájem o to, abych třeba
se jako něco naučil, což na té základní a střední škole, hlavně na té základní škole, to mě zase bylo absolutně. Já jsem třeba svůj základku měl hrozně rád. Já jsem tam měl skvělý učitele s jednou učitelkou, co mě učila na základní škole, tak se do dneška potkávám, to moje známá, její syn je můj známý. Byla to výborná učitelka. A ona si stěžuje na jednu věc, že na té škole, má tam ředitele, ten už je tam x let, ten ředitel byl prý dobrý, ale už není dobrý. Spousta věcí se tam změnila, spousta dobrých učitelů prý odešla, spousta papírování je tam navíc. Spousta práce je tam zbytečná, mají tam nějaké programy o ekologii placené z fondu Evropské unie, takže s tím, dejme tomu na jednu hodinu, která je placená z té základní, která je placená z těch evropských fondů, tak musí odvíst miliardu papírování, stráví hromadu, víc času stráví tím, že papírujou, než tím, že učejí. Další učitelka mi zase říkala, že jí vadí, že na základní škole, že v posledních několika letech se musí hodně zaměřovat na ty nejslabší žáky ve třídě. Což může být dobrý, protože ti slabší žáci potřebují pozornost. Může se zdát. Vadilo jí, že pak ty chytří, že třeba zaostávali, nebo že třeba lenošili, neměli co dělat. Na středních školách jsem se pak potkal s tím, že ty chytří, kteří, nebo to mám jakože zpětnou vazbu od několika učitelů, že ty chytří, kteří na těch základních školách byli v těch třídách, byli ty slabí a zaměřovali se všichni na ty slabí, tak se nenaučili učit. Když řeknu, naučit se učit. Naučit se učit. Co to může znamenat? Tak naučit se učit. Naučit se udělat si nějaký řád v tom učení, naučit se, jak si ty věci pamatovat, naučit se, co mě vlastně zajímá, naučit se specializovat se. Když řeknu naučit se učit, mám se já naučit učit jako student, nebo mě má někdo naučit se učit jako studenta? Je potřeba lidi učit, jak se mají učit? To je dobrá otázka. Je to potřeba? Co se naučí malé dítě během prvních 5 let života? Třeba jeden jazyk. Jeden jazyk? Já znám moje učitelka francouzštiny, dítě mě 2 jazyky, protože mám za manžela francouzštinaře. Chodit se naučej. Jo, vemte si, jak složitý je se usmát třeba. To má x desítek, stovek spalové, já si to nemám, to biologie není moje celá stránka. Vemte si, jak musí být složitý třeba chodit. Jo, nám to přijde, děláme to automaticky, je to rutina. A rutina je způsob, jak si věci zjednodušovat. Děláme to furt dokola, protože je to jednodušší. Děláme to furt stejně. A když si tu rutinu chcete zavíst, vemte si, když v práci vám zavedou něco nového, co máte dělat příštích 30 let. Nebo se plánuje, že to bude dělat 3-4 let. Vemte si, když ve škole se něco změní, tak než se ta rutina zaběhne a než se nejvíc všichni zvyknou, tak to trvá. Je to hrozně složitý se to naučit. Je hrozně složitý se naučit chodit. Když pod tím pojmem, že si střední školy stěžují, že lidi ze základek se neumí učit, co je s tím spíš asi mysleno? Lidi se umí učit přirozeně. Asi. Neumí se učit to, co je nebaví. Nevydržím toho sejít na zadku a teď se hromadu dál po celý. Nejsou dostatečně motivovaný. A jaká by byla pro tebe motivace pro to, aby ses učila něco, co tě nebaví? Peníze. Pak třeba? Vem si, že budu učitel a budu na tebe hrozně hnusný, nepříjemný a budu chtít, aby ses něco naučila, co tě nebaví. Když jsme u těch škol, na těch vysokých školách, co vám tam vadí? Akademická arogance. Bastiat napsal svazek, já jsem ho teda nečet celý, vím, že existuje a vím zhruba o čem je to napsané. A jmenuje se to akademický socialismus, myslím. Češtině. Hodnosti a socialismus. Akademické hodnosti a socialismus. Jo, ty bys o tom mohl něco vědět, viď? No. Já vím, no. O čem to bylo? Ne, on si tam stěžoval, že škola, jakoby ta tradiční, tenkrát ještě univerzity, jakoby vychovávají
ty žáky v tom podle těch řeckých a římských, řecko-římských ideí a že prostě učí latinu a řečtinu a tak dále. A co, což už jako tehdy v té době nebudou tak úplně v tom životě potřebovat, ale hlavně, že je jakoby indoktrinu tím myšlením. A že když se říká, že se můžete jako učit na soukromých školách něco jiného, tak stejně potom, že musíte složit jednu povinnou zkoušku, musíte mít nějakou tu bakaláře, aby potom mohli prostě do nějakých úřadů a tak dále. Když mluvíme o těch akademických hodnostech, státní správa, jak se povyšuje ve státní správě? Proč se tady někdo ve státní správě? A jak se povyšuje ve státní správě? Jak se povyšuje ve státní správě? Co záleží, že kariérní řád je takový nevzdělený a často ani nejsi jako třeba formálně. Jaký jsou kritéria pro povýšení? Kritéria téměř neexistují, že buď je to dlouhodobým velkou praxe na ministerstvu, no nebo je to čistě arbitrárně dle názoru o kvalitě jednotlivého pracovníka například, nebo, a což je častý, že dosazení dle nějakého politického zájmu. Já jsem četl takovou hrozně zajímavou knížku a myslím, že spousta z vás ji teda bude znát. Já teda jako sám nic nevím, já to všechno vyčtu, nebo se to někde najdu, nebo mě to zajímá. A ta se jmenuje Byrokracie a napsal ji Ludwig Mises. Já o ní budu dneska asi hodně mluvit, nebo já to aspoň zapojím, jenom informuji předem. Povyšování ve státní správě. Když budu řadový úředník a budu mít maturitu, a když budu řadový úředník a budu mít vysokoškolský titul, ale budou mě to sami, co umí ten, co chodil na maturitu, co má jenom maturitu, fakticky. Který z těch dvou úředníků má vyšší šanci, že povýší? Co bys to řekl? A proč? Já nevím, prostě je to tak nastavený. Je to tak nastavený? Myslím, že jaká má vyšší plat. Má vyšší plat? To, že jsi uměný za to, že umíš to samé, co ten druhý, jenom až něco před jménem. Ale tak stav. To samý a mít titul? Tak normálně získáte. Chce jenom, co má vyšší, co jsem udělal. No. Ale tam je otázka, jestli to je použitelný zrovna pro tu funkci. Dejme tomu, že vystuduju, teď se nechci nikoho dotknout. Já nejsem arbitr, já nevím, co je důležitý obor a co není důležitý obor, jo. Já to fakt nevím. Ale vystuduju třeba mediální studia. Studuje někdo mediální studia. A já nevím, někdo zná Dominika Stroka, ten je studuje, pak je studuje třeba Matěj Stropnický. Nebo někde tam se pohybuje kolem. A vystuduju mediální studia a budu dělat účetního někde na státním úřadě. Vystuduju mediální studia, dostanu nějaký titul a stanu se hlavní účetní na nějakém úřadě. Máte a moje studium nějakou souvislost s tím, s tou mojí prací? S tím mým povýšením? S povýšením, jo, ale s prací. Práce jde PR, tak můžete. A když budu hlavní účetní, nebudu PRista. Jo, tam je ten problém. Spousta lidí mluví o soukromých školách, že to jsou soukromé školy a že jsou hrozně špatný. A proto je soukromý školství hrozně špatný. Je tady takový trošku problém. Soukromé školy nejsou vůbec soukromí. Proč si myslíte, že nejsou soukromí? Podle mě teda. Třeba je to jinak. Jsou dotovaný, jsou akreditovaný. Já jsem tady měl, já si to nejdu. Já vám to musím přečíst totiž. Já si to nepamatuju. Tak. Školský zákon číslo 561 2004 sbírky, paragraf 3, odstavec 2. Pro každý obor vzdělání v základním a středním vzdělávání a pro předškolní základní bla, se vydávají rámcové vzdělávací programy. Rámcové vzdělávací programy vymezují povinný obsah, rozsah a podmínky vzdělávání. Jsou závazné pro tvorbu školních vzdělávacích programů, hodnocení výsledků vzdělávání dětí a žáků, tvorbu a posuzování učebnic a bla. Mám střední soukromou školu a stahuje se na mě tenhle ten zákon. Mám střední soukromou školu? Jsem skutečně majitelem té střední soukromé školy. Já jsem si ji založil, já ji financuju, platím ty učitele, dostávám něco ze státního rozpočtu, dostávám nějaké regule z ministerstva školství, někdo mi říká, co mám učit, jak to mám učit, proč to mám učit. Mám soukromou střední školu?
Založím si pekařství a někdo mi říká, jak mají ty rohlíky vypadat, jak je mám píct, jaký mám používat přístroje pro to, bude mi to financovat. To se děje. To se děje, ale jste fakt majitelem toho pekařství? Jestli jsem majitelem toho pekařství? Jsem majitelem toho pekařství. Když... Někdo mi omezuje nějaký moje vlastnické práva a já jsem občas jako trošku takovej, že když mi někdo jako omezuje vlastnické práva a nejsem úplně vlastník, tak jako to je jako, že když nejsem úplně těhotný, mi to přijde. Jo, že když nejsem úplně vlastník, tak já vlastně nerozhoduju. Já se musím spolíhat na někoho, kdo je můj spoluvlastník. A ten spoluvlastník je ještě k tomu tak učuraný, že když ten obchod je do ztráty, tak to zaplatím ze své kapsy. Ale když to vynáší, tak si ten podíl vždycky vezme. A ještě mi říká, co tam mám dělat, jak to tam mám dělat a tak dále a tak dále a tak dále. Já pracuju v jednom řetězci, který si kupuje licence, bla bla bla. A tam třeba když ten obchod je do ztráty, tak vůbec nic neplatí tomu licencátorovi, tomu, kdo prodává tu licenci. Když je to hodně velká ztráta, tak po nějakou dobu ten, kdo má tu licenci, tak platí těm provozovatelům. Že dotuje. Jo, podělí se jak na ziscích, tak na ztrátách. Ten člověk je určitým způsobem spoluvlastní. Nastavíme nějaké regule, pronajímám licenci a drží jak zisky, tak ztráty. Když mám tu soukromou střední školu, tak držím ztráty, nedržím zisky, nevím, co v té škole můžu učit, jak to mám učit. Já si myslím, že nejsem vlastník. Já si myslím, že ty střední soukromé školy nebo střední nebo základní soukromé školy, že neexistují. Existují soukromé jazykové školy? Existují, to se asi shodneme, ale jsou to školy z pohledu státu? Když si udělám nějaký papír z jazykové školy a přijdu s tím za státem a můžu si to dát třeba...